Pokoj a dobro. Mám takový silvestrovský bonus pro vás. Vzpomínku na jednu historku, co jsme zažili. Když byl Mikuláš před hodně lety, to jsem byl ještě někde v Uherském Hradišti, to je nějakých už pomalu 30 let nebo kolik, jo? Tak jsme dělali Mikuláše. To jsme udělali takového rafinovaného Mikuláše. Že jsem, já se převlík za Mikuláše, ale byl jsem vlastně jako převlečený čert. Takže pod mitrou jsem měl rohy a zatím vzadu jsem měl migu, vykukoval vocas nějaký. No a měl jsem místo koše, jsem měl pytel a v něm byli plyšáci. A když jsem se objevil v tom kostele plným dětí, že jo, že bude Mikuláš, tak děti nadšený, že jo. No a já jsem tak jako dělal takový scénky, který každý pochopil, že je to nějaký divný Mikuláš. Třeba jsem říkal, to byla fuška, se sem vyškrábat, teda, milé děti, přicházím k vám z nebe, že jo, no tak ty rodiče už tušili, že jo, děti začínali tušit, no a postupně jsem tak jako dával najevu, že jsem asi trochu divnej Mikuláš, no, ale v tom pytli jsem měl krásný plyšáky a vždycky jsem vytáhl, ukázal, kdo by ho chtěl, děti, teď ty děti strašně, že ho chtějí, že jo. No a takhle jsem jako si vnadil ty děti jako a pak jsem říkal, víte co děti, tak pojďte, ale tady ne, já vám tamhle vzadu v kostele, kdo bude se mnou, tak pojďte dostat ty plyšáky a odváděl jsem si ty děti jako pod kůr, kde jim teda dám ty plyšáky. Ale všechny děti už cítili, že je to nějaký fakt divný, že asi nebudu ten pravý Mikuláš. No, ale přece jenom, když jsem pak říkal, děti, tak pojďte, kdo tady budou rozdávat teď hnedka rychle, tak všichni děti se za mnou hrnuli, hurá, budou mít plyšáci, že jo. No a když už byli tak, byl jsem obklopený těma dětma, tak se nakazatelně objevil pravý Mikuláš. A řekl, ty černá bestie, co tu děláš? Teď ty děti koukali, jeden Mikuláš, druhý Mikuláš, jo, teď který je pravej, cože jo. No a teď já jsem jako pčiknul, že jo, spadla mi mitra, ukázali z rohy a on říkal, děti, žeňte ho, toho čerchmanta. No tak mě děti hnali, že si malem nestačil utíct, jo. No a pak jsem šel k oltáři, to bylo předemší svatou, že jo. Tak jsem se rychle upravil, tohle šel jsem k oltáři, když jsem pak podával svatý přijímání, tak jedno dítě říkali, ty seš čert. Jo, tak od té doby si dávám pozor, abych nehrál čerta předemší svatou. No, tak to je jen ta historka silvestrovská. A když už to říkám, tak k tomu chci něco přidat, totiž, že opravdu někdy se stane, že opravdu i v tom prostoru jako náboženským, i v tom prostoru jako víry a křesťanství a tak, že se objeví něco, co se zdá líbivé, hezké, milé, ale není to Boží, není to od Boha. No protože rohatý je mazanej, jo? A někdy prostě takhle jako infiltruje, dokonce i papež to řekl, papež Pavel VI. Myslím řekl, že dým satanův pronikl dolů na církve. Nebo v Garabandalu taky Panna Maria říká, že prostě, že vlastně jsou kněží i biskupové, kteří táhnou tisíce duší do pekel. No nazdar. Že jo? No, a tak samozřejmě, když to nelíbí, říkají, ne, to určitě není pravda. Ale ono bohužel to pravda je. Takže dneska musíme opravdu rozlišovat a nebýt naivní a nenechat se jako oklamat kde čím a opravdu rozlišovat srdcem, co je dobré, co je Boží. Jo, protože ne všechno, co má nálepku náboženství, je pravý. Víte, kolik je sekt devastujících lidskou duši, nebo kolik je takových náboženských proudů, který pracují spíš se strachem a manipulují a znesvobodňují místo, aby uváděli do svobody, kterou nám nabízí Pán Ježíš. Nebo víte, kolik je různých i takových jako směrů a stylů a způsobů a názorů i v křesťanském prostoru, který vlastně jsou cinklí něčím, co není Boží. Takže já teďka to neříkám proto, aby jsme měli strach, aby jsme se začali bát pana faráře, jestli nám vlastně nekazí, nemagoří prostě naše srdce, naši víru, to ne. Ale aby jsme opravdu prosili o dar rozlišování, abychom se učili vnitřně rozpoznávat, být citliví pro to, co je Boží. A Duch Svatý opravdu rád přichází a rád pracuje v srdcích lidí a v našich myslích, pokud o to stojíme. Aby jsme nebyli takový spokojní a pan farář řekl, tak dobrý.
Já teď nevybízím k tomu, aby jsme lustrovali svého pana faráře, jestli teda je pravý nebo nepravý, že jo, to tak nemyslím. Teď jsem to chtěl spíš tu historku říct celou tak jako spíš pro Silvestra, že jo. Ale buďme v tom pozorní. Vemte si třeba už jenom ten Silvestr, co to je? Co to vlastně oslavuje? Je to jako vděčnost za minulý rok? Nebo je to akt radosti z Boha, že oslavujeme Boha, že nám dal tenhle život? Nebo já myslím, že mnozí oslavují toho Silvestra úplně jiným způsobem a naplňují ten přechod do nového roku úplně čím jim. A jsou i šarlatáni, kteří do toho strkají kde co nějakou magii. Takže přeju vám všem krásného Silvestra, neopijte se, nedělejte nesmysly a přeju vám, aby jsme ty poslední hodiny dne prožili taky s Pánem ve vděčnosti a v důvěře do budoucna. Tedy vděčnost za to, co bylo, protože Pán je nám zahrnuje mnohým dobrým a důvěrou, že se o nás postará do budoucna. Tak požehnaného Silvestra!